Já vás vítám u dalšího videa. A dneska to je vlog číslo 2. A dnešní téma bude, co jsem dostal o Vánocích. Takže na Vánoce jsem dostal tady tu léčebku Viral Brothers, to je fakt dobrý. Pak jsem dostal ještě tady triko GTA, to jste mohli vidět i v minulejších videích. Pak jsem dostal ty dvě nové hry, jak jsem vám ukazoval. Judský svět, Lego Judský svět a Assassin's Creed Roger. Je to nejlepší hra, na to taky určitě natočím Let's Play. A já nevím ani, co bych k tomu řekl, ale prostě, jestli se díváte, co tady toto za pozadí, tak je to Star Wars. Každopádně, já to mám na skříň. Mám takhle zaháklý nahoře, aby nešla vidět ta skříň. Aby to bylo prostě takové pozadí. No, a to se... A jinak... Mi napište do komentářů, co se dostali třeba vy na Vánoce. Nebo... Napište mi teda, co mám udělat v těch otázkách a úkolech. A já se s váma pro dnešek loučím. Pardon, že to bylo tolik takhle krátké. Ale... Já už musím jít spát a je strašně pozdě. Takže čau, čau.